Kanada. Javorový syrup. OK, lívance. A lidi tak slušní, že se vám omluví i ve chvíli, kdy jim na přechodu přejedete psa. Pro zbytek světa je to země plná hodných sousedů a nekonečných lesů. Jenže tahle iluze skončí na hranicích severozápadních teritorií, protože tam se mapa mění v zónu, kde vás nikdo nezachrání. Já jsem Stalk a vítám vás u dalšího videa. Toho bude docela zajímavý. Mám tady zhruba 30 000 kilometrů čtverečních divočiny. Podle papíru je to 4krát větší než plocha Německa. Že je tam 50 000 obyvatel, ale u některých mám vážné pochybnosti, jestli jsou to fakt lidi. Vysvětlím. Původní obyvatelé, kmen Dečo, tu kempují minimálně 12 000 let. Znají každý strom, kámen, řeku. A tyhle lidi, co přišli v podstatě konec světa, mají jedno místo, kam prostě nevkročí. Varují každého, koho potkají. Mluví o něm se strachem, pro který ani nemají moderní slova. Ale říkají mu Nakani. Za posledních 120 let v Nahani Valley zmizelo nebo zemřelo tolik lidí, že tahle kanadská divočina dostala jiný nick. Fakt děsivý. Údolí bezhlavých mužů. Než začnete ťukat do klávesnice, že se v lese prostě občas někdo ztratí, uvědomte si jedno. Někteří z těch lidí nezemřeli. Někteří se prostě jednoduše úplně vypařili. A někteří, ještě dost často, přišli o hlavu. Pojďme se ale podívat, kde tohle peklo leží a jak se tam nedostat. Nahani Valley se táhne podél řeky South Nahani, která se zakusuje do Mackenzie Mountains. V roce 1976 to udělali národní park. To zní docela bezpečně a klidně, jako byste tam měli s rodinkou vyfotit beverky. Ale realita? Žádný hotel, žádný silnice, žádný ubytování pro turisty. Jediný způsob, jak se tam dostat, je letadlem. Lodí po řece nebo pěšky přes terén, který vás aktivně nechce pustit zpátky. Přímo v parku jsou Virginia Falls. Vodopády, které jsou 2krát vyšší než Niagary. Ale o tom nikdo neučí. Proč? Protože se tam nikdo v podstatě nedostane. A to je upřímně největší problém. Když se tam nedostanete vy, nedostane se tam ani policie nebo záchranáři, že? V Nahani Valley jste v tom sami. Deče jsou lidé kmene Dene. Jedna z nejstarších skupin v Americe. Mají příběh o dlouhé zimě. Antropologové si myslí, že je to vzpomínka na Younger Dryas, dopad komety do Grónska před 12 800 lety. Pokud si to pamatují, znamená to, že v tomhle revíru opravdu operují 12 000 let. A celou tu dobu mají z Nahani Valley panickou hrůzu. Nakani. To označuje divoký lidi, feral people, bytosti z hor, který nikdo pořádně neviděl. Podle legend přicházejí v létě, kdy je listí hustý a slouží jim jako krytí. V zimě mizí do podzemí, kde v podstatě hibernují. Kradli ženy a děti a nikdo je nikdy nenašel, nedohonil, nedopad. Kdykoliv se válečníci Dečo vydali do hor na raid a řekli si, že už toho mají dost a pomstí se, stanoviště bylo opuštěný. Oheň hořel, jídlo leželo venku, náčiní čekalo. Nakani byli pryč. Jakoby věděli, že přicházíte, dávno předtím, než jste zlomili první větvičku. Pak tady byl taky kmen Naha, to byli sousedé Dečo, ti vládli horám, chodili rabovat nížiny taky a zase mizeli nahoru. Dečo toho měli zase dost, zorganizovali válečnou výpravu a přišli k jejich osadě a našli opět jenom prázdno. Žádná bitva, žádná krev, žádná stopa. Celý kmen zmizel za jedinou noc. Akademici tvrdí, že Naha migrovali na jih a jsou to předkové kmenů Navajo a Apache, protože mluví podobným jazykem prej. Jenže to nikdo neprokázal. Naha prostě zmizeli z povrchu zemského. Jdeme na konkrétní případy. Rok 1904. 3 bratři McLeodovi. Billy, Frank a Charlie. Nebyli to žádní naivní cucáci z města, co si jeli o víkendu opít špekáčky. Jejich máma pocházela z kmene Dečo. Znali tam nadrsnej terén, znali řeku a měli v malíčku pravidla přežití. Jejich otec dokonce dělal manažera obchodní stanice pro Hudson Bay Company. Ti chlapi měli perfektní výbavu, znalosti i kontakty. Rozhodli se, že v Nahani Valley vymlátí prachy. Dorazili na Flat River a reálně to tam trefili. Našli tam zlato. Tuny čistého zlata, plný kontejnery.
Jenže karma má smysl pro humor. Jejich těžká loď se v divokých peřejích převrhla a celý ten pohádkový náklad skončil na dně. Charlie se potom na fiasku racionálně rozhodl, že na to sere a vrací se domů. Billy a Frank ale měli v očích prachy. Vzali do party třetího chlapa, nějakýho Scotta. Historický prameny se ani nedokážou shodnout, jestli se jmenoval Weir nebo Wilkinson, ale to je jedno. V roce 1905 vyrazili zpátky do údolí. A to bylo naposledy, kdy je někdo viděl živý. V roce 1907 už to Charliemu doma nedalo. Jo, už je to nějaký rok, nedivím se, měl to řešit už dřív. Každopádně až v roce 1908 složil pátrací tým a šel se po svých bratrech podívat. A našel je. Přesně v tom místě, který od toho dne hrdě nese název Headless Valley. Ale co tam Charlie reálně viděl? Jeden z bratrů ležel úplně klidně v posteli, jak kdyby zrovna dospával kocovinu. Druhý ležel obličejem v hlíně, jednu ruku křečovitě nataženou dopředu ke stromu, o který stála opřená puška. Oblečení obou chlapů bylo podivně seškvařený a spálený. A ta hlavní pointa? Oběma chyběly hlavy. Uříznutý naprosto chirurgicky čistě. Kolem se normálně válelo jejich vybavení. Osobní věci. Ale to vydelovaný zlato? Pryč. A teď ten detail, ze kterýho mrazí. McLeodovi měli takový rodinný zvyk. Během cesty vyřezávali nožem do kůry stromů zprávy. Souřadnice kam jdou a co tam vlastně je, aby je někdo mohl najít. Charlie jednu takovou zprávu našel. Psalo se tam: našli jsme velmi dobré naleziště. Všechny ostatní stromy v okolí tábora ale někdo systematicky, brutálně a hluboko do dřeva oškrábal. Do naprostýho nečitelna. Jejich soukromý zápisník, kam si Frank denně psal detaily expedice, někdo hodil do ohně a spálil na popel. Takže tohle nebyla náhoda. Někdo za nima přišel, zabil je, zbalil zlato, zlikvidoval jakoukoliv mapu vedoucí k ložisku a vzal si jejich hlavy. A co ten Scott? Zmizel jak pára nad hrncem. Nikdy ho nenašli. Lidi v hospodách pak logicky tvrdili, že to musel udělat on. Odpráskl bratry, sebral prachy a zdrhl. Zní to fajn, logicky, ale nesedí to. Chlap, co najednou někde v civilizaci rozhazuje tuny zlata, je nápadnej jako Zorro v Kauflandu. Nikdo takovýho člověka nikde nezaregistroval. A víc o pár let později se dole po řece našla zmasakrovaná částečná lidská kostra. Připsali to jemu. Takže ten Scott buď dokázal zmizet do jiný dimenze, nebo prostě posloužil jako chodící oběd pro to samý, co se jim bratry. Na místo činu ale dorazí RCMP, to je královská kanadská jízdní policie. Izole se podívají na dva bezhlavý chlapy, spálený hadry, ukradený zlato a záměrně zničený stopy na stromech, že jo? A do svého čistého protokolu suše napíšou: zemřeli hlady. A zimou. Ty lebky si pak někam odnesla zvířata. Zkus tuhle byrokratickou sračku vizualizovat, jo? Přijde hladový medvěd nebo vlk mrtvole. Co udělá? Rozhází kusy masa v okruhu několika metrů. Co to jatka? Ale podle kanadské policie ten medvěd asi přišel, jemně chlápkovi ukousnul hlavu, zbalil si ji do batůžku a zbytek těla nechal vzorně uslanej v postýlce. To zvířata nedělají. To dělá člověk s nožem, který chce buď uchylnout trofej, nebo potřebuje policajtům znemožnit identifikaci oběti před zubaře. RCMP to ale s úsměvem uzavřela jako obyčejnou nehodu a šla od toho. Žádný vyšetřování, žádný hledání vraha. Něco tady smrdí. Přesouváme se do roku 1913 až 1915. Zlatokop Martin Jorgensen. Tenhle borec udělal první klasickou chybu každýho amatéra v hororu. Postavil si chatičku na Flat River v té lokalitě. Našel zlato a okamžitě se s tím musel pochlubit. Napsal svýmu kámošovi Paulu Fieldovi dopis. Našel jsem to, pojď sem. Field dorazil. Místo Jorgensena a vlečky na uvítanou našel jenom spáleniště. Kousek za stromem ležely Jorgensenovi kosti. Bez hlavy. Vedle těla ležela odhozená pistole, natažená a nabitá. Puška zmizela úplně. Fieldovi bylo hned jasný, že to byl přepad. Někdo o tom zlatě věděl, počkal si v úkrytu, stiskl spoušť a pak mrtvolu uklidil za strom. Zapálil chatu, vzal zlato a zmizel. A co udělala zase policie? Přijela, podívala se na chybějící lebku a zapsala nehoda. Ten úřednický bizar ale teprve startuje. Field totiž do soukromých dopisů známým napsal, že policie ve skutečnosti moc dobře věděla, kdo Jorgensena sejmul.
Vrah prej ale stihl natáhnout brka v Kalifornii dřív, než na něj vydali zatykač. O dekádu později se slavný historik Raymond Patterson ptá úřadů na detaily tohohle případu. A víte, co mu RCMP s naprosto kamenným ksichtem odpoví? Jorgensen? O nikom takovém nevíme. Žádný takový případ jsme nikdy nevyšetřovali. Pojďme si to rozebrat. Existují novinové články, existují očití svědci, existují dopisy a policie má najednou prázdný šuplíky. Pokud to nevyšetřovali, tak jak sakra věděli, kdo to udělal? A logika tu krvácí na zemi. Tohle nebyla kompetence. To bylo vědomí vymazání případů z archivu. Ale jdeme dál. Rok 1932. Phil Powers. Další chata v plamenech. Powers uhořel uvnitř. Policie sama potvrdila, že oheň začal nahoře na střeše. Ten chlap měl vlastně hromadu času na to, aby se zvednul a normálně odešel dveřma. Ale on to neudělal. A víte proč? Protože uvnitř svý vlastní chýše měl pušku napojenou na drát. To je taková klasická záchytná past namířená na vchod, na dveře. Kdo normálně si pro boha montuje smrtící past přímo k posteli? Asi člověk, co sakra dobře ví, že venku ve tmě něco je. Závěr policie? Pravděpodobně zápalná nehoda u kamen. Past na drát, uvnitř vlastní ložice, prostě fízlové, ignorovali. A dál, rok 1936. William Epler a Joseph Malhart. Jejich chata lehla popelem. Oba chlapy v prdeli. Nenašla se po nich ani jediná kost. Pamatujte si učivo ze základní školy. Obyčejný oheň ze dřeva lidský tělo na prach nevypálí. To neumí. Vždycky tam něco zbyde. Tady ale nezbylo nic. Prostě se vypařili. Policie to smetla s tím, že se asi po požáru ztratili v divočině. O to tečka. Další, prosím. No a to další je rok 1945. Ernest Savard. Našli ho úhledně zapnutýho ve spacáku podél Flat River. Kostra byla kompletní, samozřejmě. Až na tu posranou hlavu. Co na to policie? Úředníci sáhli do šuplíky, vytáhli lejstra skoro 40 let starý a dali repeta. Smrt hladem nebo podchlazením? Hlavu odnesla zvířata. Přemýšlejte lidi. Máte tu 40 let. 40 let se na tom samém kousku mapy nacházejí mrtvoly, vždycky bez hlavy. Vždycky stejný modus operandi. Pokud to úřady vidí, mají ty spisy položený vedle sebe a dál mechanicky píšou historky o vlcích, co kradou lidem lebky a nechávají těla ležet ve spacáku, tak už se prostě nebavíme o lenosti. Bavíme se o aktivním krytí. Něco se tam děje. Pokud si ale myslíte, že rychlá smrt a uříznutá hlava je to nejhorší, co vás v námi může potkat, tak vás teď vyvedu z omylu, jo? Čistá dekapitace je v tomhle údolí vlastně výhra v loterii. Lístek ven. Rok 1921. Lovecká výprava. Žádný hledání zlata, jenom parta lidí s puškama. Jedna žena jménem May Lafferty jde večer spát k ohýnku. Ráno se ostatní zbudí a May je pryč. Žádná krev, žádný stopy po zápasu, nikdo neslyšel nic, prostě se vypařila. Do akce nastupují dečo stopaři, elita. Chlapice dokážou ze zlomený větvičky vyčíst rodokmen medvěda. Jdou po jí stopě celých 9 dní. A pak se najednou zastaví. Podle jejich verze stopa prostě skončila uprostřed ničeho. Jen tak. Ale racionálně uvažující člověk dobře ví, že lidi neumí lítat. Co se tam doopravdy stalo? Ti stopaři asi moc dobře viděli, kam ty otisky v hlíně vedou. Poznali hranici teritoria. Došlo jim, komu přesně šlapou na paty. Zafungoval pod sebezáchovy a udělal čelem zad. Odmítli jít dál, protože na tady to nemají koule. O pár měsíců později se do skládačky přidává jiný chlápek. Svědek z okolí. V noci slyší padat kamení do řeky. Vykoukne ven a vidí úplně nahou, bílou postavu, jak leze po všech 4 do strmý skály jako glum. Nalezla jako člověk. Lezla si s jistotou zvířete. Ta věc ale v jednu chvíli otočila. Ten chlap měl pušku, mohl zavolat, mohl cokoliv. Místo toho zalezl do kouta a bál se. Proč nepomohl najímu člověku v divočině, který měl do rána zmrznout? To je otázka. Já mám za to, že v tom obličeji už nebylo asi nic lidského. Tohle je čistá psychologie a biologie lidi. Když vás unesou zdivočelí dementi, otáhnou vás do jeskyně, drží vás spod mě a dělají vám věci, na které náš trestní zákoník nemá kolonky, vybavte si třeba film Hory mají oči. Něco takového. Váš mozek to vzdá. Abyste se nezbláznili úplně. Přepnete na zvířecí režim. Fyzicky zdegenerujete. Začnete se pohybovat jinak.
Ten svědek neviděl démona z pekla, viděl totálně zlomenou, zuboženou ženskou, co se adaptovala na tmu a hrůzu. Instinkt mu zařval, že tohle už se nedá zachránit. Úplná uncanny valley v praxi. Skočíme ale do roku 1946. Chlap jménem Henderson. Zasekla se s ním parta domorodých průvodců v lese. V noci průvodci najednou začnou panikařit. Rychle balí věci a zdrhají. Důvod? Viděli mezi stromy proklouznout bílý postavy. Tady je ta logika, jo? Pokud kempíte generace po generaci v hlubokých podzemních dírách a temných kanionech, kam nikdy nedopadne přímý slunce, opálení fakt nemáte. Ztratíte pigment. Jste bledí jak ředitel vápenýho lomu. Průvodci vzali roha, ale Henderson zůstal u ohně sám. Celou noc seděl se zbraní v ruce a ze všech stran z naprostý tmy poslouchal zborový vytí a výkřiky. Nebyli to ale vlci. Byli to lidi, co už dávno zapomněli mluvit. Ale my se tady stěžujeme v naší komfortní zóně, v městech a vesničkách na úplný blbosti. Zatímco tam venku existuje něco, co vás svlíkne z lidskosti rychleji, než se stihnete uvědomit, že jste měli zůstat doma na zadku. Ale já bych vám tady nevyprávěl jenom věci z dávné minulosti. Jdeme do roku 2005. Fred Hardesty a David Horsey. Dva profíci. Žádní zoufalci, co by v řece hledali jenom třpitivý kamínky. Šli prostě jenom opravit kámošovi střechu na chatě. Ten kámoš je tam vysadí 12. června. Vrátí se 16. Chata je prázdná. Zbraně leží na stole, zásoby jídla netknutý. Uvnitř žádná krev. Žádný rozbitý nábytek. Dva zkušení chlapy se podle všeho prostě zvedli a uprostřed noci odešli do divočiny s prázdnýma rukama. To je šílený. Orzeje najdou ale záchranáři o něco později. Leží zhruba 4 kilometry od chaty narvanej hustým křoví. A teď ten for. Našli ho na místě, který pátrači předtím už několikrát důkladně pročesali. RCMP, kanadská policie, přijede, mrkná tělo a vydá verdikt. Podchlazení. V polovině června. Při teplotách kolem 7 stupňů. Zdravý zkušený zálesák oblečený v zimní výbavě prostě neumrzne, jo? Ale ta největší facka. Horsey měl předloktí a ruce těžce popálený. V lese, kde široko daleko nehořel ani jediný klacík. Co na to fízlové? Tady to není důkaz trestného činu. Hardesty vyloví z řeky o 20 kilometrů dál. Utopený. RCMP bouchne na složku, razítko, nevoda a jde na oběd. Místní domorodá komunita Lidley Co. od té doby kope do dveří Zeitům. Chtějí vyšetřování dvojnásobné vraždy. Ale oni? Už skoro 20 let hrajou mrtvý obrouka. Mám jednu teorii, poslouchejte. Přímo uprostřed tohohle národního parku hrůzy, kam vláda zakázala vstup turistům, sedí totiž zinkový důl Prairie Creek. Kanadská těžařská firma tam sedí na miliardách dolarů v rudě. Úřady vám tvrdí, že do údolí nesmíte kvůli ochraně křehkého ekosystému, ale když přijede korporace s bagrem a začne ten ekosystém drtit na prach, vláda jim otevře závoru. Ochrana přírody, co platí pro chlápka s batohem, ale ignoruje průmyslovou těžbu. Dělníci ale z dolu tam jezdí na šichty, provádějí průzkumy, dělají krava. A víte co? Nikdo z nich nemizí v lese. Nikoho nenajdou bez hlavy. Proč? Protože cokoliv tam v těch kanonech operuje, umí počítat. Aspoň to si myslím. Osamělý chlápek ve spacáku je free XPčko, ale 30 dělníků s těžkou technikou a reflektorem a satelitním spojením, to je raid boss, na kterýho si neškrtnete. Monstra z lesa prostě respektují korporátní logistiku, nebo je tu vlastně ještě jedna možnost. Firma má z úřady a možná i s tím, co žije v lese, tichou dohodu. Proč to policie celou dobu kryje? Když se zamyslíš. 3 věci, jo? Jsou líní a málo jim platí. Poslat detektivy do pralesa stojí prachy. Napsat nehoda je zadarmo. Upřímně, abych se na to vysál, dělal bych to samý, pokud by mě platili za minimálku. A další věc, vědí víc, než říkají. Přiznat, co se tam děje, by vyvolalo diplomatický peklo s domorodcema a totální paniku. RCMP a kanadská vláda moc dobře ví, co v Nahaniveli žije. A aktivně to tajemství chrání. Protože přiznat v telce, že vám v chráněném parku něco kuchá daňový poplatníky a vy s tím nic neděláte, znamená konec kariéry a pád vlády. O tomhle místě se říká, že tady jsou ufoni, unášení UFO nebo brány do jiný dimenze, ale to je sračka. Zahoď tady ty křišťálové koule a ezokivadílka, jo? Rituálně teďka popravíme společně všechny ty internetové sračky o ufonech a těch blbejch portálech.
Realita v Nahani totiž nepotřebuje paranormál na to, aby vás donutila spát s rozsvícenou lampičkou. Vrátíme se zpátky k tomu kmenu Deča. Většina univerzitních kraváčáků je bere jen jako partu domorodců, co si u taboráku cucají z prstu zkazky o bubácích. Jenže tihle primitivové reálně přežili konec doby ledový. Zvládli potopy, mrazy a přírodní sračky, při kterých by průměrný Pražák cípnul hrůzou dřív, než by mu vyschlo karamelový latte. Znají ten terén líp než vlastní ruce. A když tihle lidi ukážou na jedno konkrétní údolí a suše konstatují, že tam něco loví lidi, tak prostě držíte hubu a nediskutujete. V roce 2002 nakráčel jejich zástupce Grand Chief Herb Norwegian přímo na úřad Parks Canada. Posadil se a do státního oficiálního záznamu řekl tohle. Byl to kmen Naha, drsní válečníci z hor. Jednoho dne jsme nahoru poslali výpravu, aby s nima zúčtovali. Dorazili jsme do osady a ta byla dočista prázdná. Oheň hořel, věci ležely na zemi, ale oni zmizeli přes noc. A co na to mainstreamová věda? Akademici od stolu s úsměvem tvrdí, že kmen Naha prostě v klidu zbalil stany a odpochoval na jih USA, kde z nich vznikly Navahové a Apache, že jo? Mají prej podobný jazyk, takže případ uzavřený. Ale ne, celý kmen se sebere, ujde tisíce kilometrů pěšky přes skalistý hory a prérie a nenechá po sobě cestou jedinej blbej hrnec, ohniště nebo stop u jiných kmenů? Dečo moc dobře vědí, jak vypadá normální migrace. Tohle nebylo stěhování. Zmizeli ze dne na den hlouběji do skalisek a tmy. A v té tmě se z nich postupně stalo to, čemu se dneska říká feral people. Zapomeňte na démony z pekla, jo? Na Kani jsou lidi. Zdivočilí, totálně izolovaní lidi, co se odpojili od zbytku lidstva. A mají dvě dost ošklivý specifika. Takže za prvý, jsou to výhradně muži. Nemají vlastní ženský, takže logicky po nocích slézají dolů do nížin a kradou cizí ženský a malý holčičky, aby ten svůj omezený genetický fond udrželi vůbec naživo. Hrozný. Za druhý, jsou to profesionální lovci lebek. A tady se nám to krásně a mrazivě spojuje s tou hromadou bezhlavých mrtvol, že jo? Jejich schopnost maskování popírá vlastně naše chápání. Neslyšíte je, nevidíte je, dokážou dny čiše sedět pár metrů od vašeho stanu a mrkat na vás křoví. A vy nemáte sama menší tušení, že už jste dávno na jídelníčku. Jsou perfektně zžití s prostředím, který vás naopak zabije při první chybě. Takže pokud přijmete tenhle naprosto tvrdý fakt, že v Nahani kempí prastara extrémně teritoriální skupina izolovaných lidí, co si svý území chrání rutinní dekapitací vetřelců, všechno tohle morbidní divadlo najednou dává dokonalý smysl. Zlatokop najde zlato, jo? Zlato přitáhne další lidi. Další lidi znamenají konec izolace. Takže hlídači zasáhnou. Odříznou hlavu jako fyzický varování pro ostatní debily s krumpáčem a mapu k nálezišti nožem vymažou. Je to vlastně taková hraniční kontrola. A víte, co slovo Naha v některých starých domorodých překladech vlastně znamená? Není to jenom název kmene. Znamená to nepřátelé z hor. Nebo taky ti, co existují mimo to, co známe. Přesnější definici pro skupinu tichých vrahů, co vás vymažou z mapy a odnesou si vaši hlavu do jeskyně, prostě nevymyslíš. Pojďme do Second Canyonu. Skalní stěny tam padají kolmo k řece z výšky 1000 metrů. A v těch stěnách jsou černé díry. Desítky jeskyních systémů. Posíláme blbosti na Mars a streamujeme z orbitu, ale do těch horních děr v Nahani nikdo nikdy z naší slavné civilizace nevkročil. Prostě se tam fyzicky nedá dostat. Z naší strany nikdo neví, co je vlastně uvnitř. Dečo to ale vědí, nebo to aspoň tuší. Proto se drží jednoduchého pravidla, který učí svoje děcka. Nekoukejte nahoru do těch otvorů a v žádném případě nechoďte dovnitř. A teď něco zajímavého. Rok 2005, jo? Opět ten případ. Přesně ten samý rok, co tam Hardesty a Horzey dostali Game Over. Vědci z Kanady a USA dělali v údolí archeologický průzkum. Klasika, jo? A šli ohniště a šutry starý tisíce let. Nuda. Jenže pak našli něco, z čeho se jim orosilo čela. Našli stopy lidského osídlení extrémně vysoko v těch nejhůř přístupných kanionech. V místech, kam normální člověk s batohem v životě nevleze. A to nejlepší? Nebylo to starý tisíce let. Bylo to relativně čerstvý. Nikdo tam kempel nedávno. A co na to inteligenti? Vydali tiskovku narvanou korporátníma kecama. Že prej to jsou pozůstatky historického využívání terénu různými skupinami. Kdo to přesně byl? Neřekla.
kdy tam přesně byli, neřekli. Jsou tam doteď s nabroušenou mačetkou? Radši no comment. Důkazy ale leží na stole lidi a lícil na legendy o Nakani, což je ve skalách jak prdel na hrnec. Takže co si my z tohohle kanadského průseru odneseme? Za mě je realita ta nejhorší možná varianta. Žádní ufoni, žádný brány do pekel a ezokraviny. V Dáně prostě operuje izolovaná skupina lidí, potomci kmene Naha. Odpojili se od systému, chrání si svý území tím, že likvidují vetřelce a sbírají si lepky na památku. Kanadská vláda a policie o tom moc dobře vědí, ale drží hubu. Takže radši dál v klidu píšou do složek nehoda, zamykají park pro turisty a tváří se, že se nic neděje. A to mě na tom sere zdaleka nejvíc, víš? Protože je tady 13 dokumentovaných zlatokopů, ztracená May Lafferty, utopený Hardesty, popálený Horzej. To jsou jen ti, o kterých se ale ví. Lidi zařvali, rodiny nedostaly odpovědi. Dečo, 12 000 let nahlas říkají, že tam zkrátka něco loví lidi. A oni tyhle čistý data arrogantně spláchli do hajzlu, protože jim to neposlali v PDF-ku přes e-mail a neměli před jménem titul. Vysmívali se primitivům, ignorovali 12 000 let prodej zkušeností o přežití. Lidi za tu pýchu zaplatili vlastní hlavou. A Kanada tam dál veselé pouští těžaře těžit zinek. Ale dneska si můžete zaplatit drahý výlet do Nahany. Rafty, průvodci, vyhlídkový lety pro bohatý manažery. Funguje to ale jako adrenalinový biznes. Pokud se tam někdy ocitnete, pamatujte si tohle. Poslouchejte svýho průvodce. Držte se za každou cenu ve skupině. Nechoďte k Second Canyonu. A hlavně, když v noci u svýho stanu uslyšíte, jak do řeky padají kameny, neotvírejte ten posranej zip a nedívejte se nahoru do skal. Já jsem Stelka, doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud jo, like, odběr se zvonečkem opravdu potěší a pomůže tady tomu kanálu. A hlavně mě zajímá váš názor, co si o tady tom myslíte. Protože je to docela hodně šílený. Moji drazí členové na Hero, máte tam další várku k poslechu, několik nových podcastů, tak doufám, že si to užijete. A pokud si chceš stát ty členem, tak dole je odkaz se slevou 25%. Zdravím nový členy od posledního videa, a to jsou Jakub Kubíček, Miroslav, Michael, Abigail, JZC, Filip Smítko, Vladimíra, Random Monolith Guy, Františeka, X-Foxinka Axaj, M7 Discovery, Viotory Borony, Benáček, Petr, Elizabeth, Eliduha, Michael Jichnovský, Lukáš Laube, Stanislav Hrubý, Štěpan Vodáček, Andrej. Tyjo, já se cítím úplně jako takový ten daber v end titulkách v nějakém filmu. Každopádně všem vám moc děkuju a děkuju i lidem, kteří mě podpořili přes Buy Me a Coffee a pozvali mě na kávičku. Děkuju Maký Mes, píše tady zprávu: díky za tvou jedinečnou tvorbu, přála bych si nebýt taková posera, abych mohla poslouchat i tvé creepypasty. Jsi výborný vypravěč. Sakra, moc ti děkuju, ale je to hrozně velká škoda. Určitě to překonej, protože jich tam je stovky. A věřím tomu, že se na to brzo zvykneš a budeš u toho dokonce i usínat. Věř mi. Pak přispěla Linda von Schwarze s jedním kafíčkem se zprávou skvělý díl. Děkuju. Nemáš vůbec za co, já děkuju za kávičku. Poté Valkon s neskutečnou porcí 20 káviček. Se zprávou trošku to potrolím. Chroch to prdelka. Tímhle tě zdravím a děkuju ti moc. Posílám ti pusinku na chroch to prdelku. A poslední Taraskon s 5 kávičkama. Taky neskutečná porce. Velice ti moc děkuju. A přeju tobě i všem ostatním, i všem, co mě poslouchají, zkrátka všem lidem, co mě podporují, příjemný zbytek dne či noci. Mějte se.